Čus, já jsem Doro, já tě vítám u dalšího videa. V dnešním videu se vrhneme na můj locker, podíváme se, jaký tam mám skiny a něco si o nich řekneme. Každopádně před začátkem tohoto videa budu rád, pokud použijete kód DODOEU ve svých Fortnite item shopách, protože tady natáčíme tenhle kanál video každý den, což je fakt hustý. Jo, už mi to vydrželo více jak týden, takže budu rád, když použijete můj kód, anebo použijete nějakýho jiného kreatora. No nic, já teďkon tady mám nasazený svůj no skin, protože se mi s ním docela dobře hraje. Nevím, je to ze srandy, ho tam mám. Každopádně, začneme od začátku. Tady ten pack jsem si koupil, protože mi přišel, že je cool. Tady ten skin ani nevím, proč mám, upřímně se mi moc nelíbí. Tady ten pack mi taky přišel cool, tenhle už je ve hře docela jako dlouho. Tady tohle jsem si koupil, protože tenhle skin mi taky přišel hustej. Travis jsem si koupil, protože ho poslouchám. Co tady máme dál? Tady to jsou docela... Nevím, proč jsem si kupoval tyhle skiny. Vím, že hodně z nich byl v Battle Passu, ale nikdy jsem tyhle skiny nějak moc nepoužíval. Tak je možný, že mi někdo giftnul, každopádně pokud jste mi někdy giftli skin, tak díky, jste fráři. Tady to je pack, ten jsem si taky kupoval, protože mi přijde, že packy si kupovat je docela výhodný. Tady tenhle skin jsem si kupoval, myslím, třeba 10 sezon naspátek a strašně se mi líbil, ale teď jsem s ním nehrál mega dlouho. Tady tenhle skin mám nějak od sezóny 3 chapter 1, s tím jsem docela hodně hrál. Tady to je mega dobrý skin podle mě, protože prostě v season 3, chapter 1, když tenhle skin někdo měl, tak jsem si myslel vždycky, že je dobrý. A taky ten týpek většinou dobrý byl, jo. Tohle je už docela OG skin. Tuhle tu typku tak jsem si koupil, protože mám Galaxyho a Galaxyho se ještě ukážeme. A prostě líp se mi hraje s holčičíma skinama. Napište schválně dolů do komentáře, jestli se vám líp hraje s klučičíma nebo s holčičíma skinama. Mě rozhodně teda s holčičíma. Takhle jsem si udělal tohle, nevím v jaký byl sezóně, sezona 2, chapter 2. Takhle jsem si tenhle skin vlastně jako udělal, protože jsme si mohli vybírat barvu, jaký šátek a oblečení. Takhle jsem si to udělal já. Tady tohohle týpečka, tak ten byl za Twitch Prime sezóně 3, tohle taky docela rare skin a upřímně se mi docela líbí a asi ho teďko někdy budu hrávat, jo. Tuhle borku jsem si koupil kvůli tomu, že se dá strašně moc editovat, což mi na ní přijde cool a občas si ji zahraju, no. To editování na ní je fakt dobrý, podle mě vyplatila se, nevím kolik stále, jestli 2000. A mega se to podle mě vyplatí, tady tenhle skin. Tady tohle byl taky můj jeden z prvních skinů, ale vypadal takhle. Raptor, myslím, že se jmenuje, yes, jmenuje se Raptor. Tohle to absolutně nevím, proč jsem si kupoval. Kamo, je to úplně velký, ten skin není ani hezký, ale prostě jsem si koupil, protože třeba chvilinku mi přišel, že je hezký, ale teď, když se na něj koukám, tak mi úplně, nevím, úplně štve, že jsem si ho kdy kupoval, protože to je hrozný skin, ty jo. Red Knight je za mě dobrý skin a třeba nějak ve třetí, čtvrtý sezóně si myslím, tak byl strašně rare a čekalo se, než bude v shopu a když tam konečně byl, tak jsem se ho koupil a koupil se ho strašně moc lidí, dlouho se na něj čekalo. To je tenhle fakeovej John Wick, jo. Ten byl v season 3, chapter 1. Myslím, Wukong, nechci kecat, ale myslím si, že Wukong byl můj první koupený skin. Hrál jsem Elite Agentku s tím backblinkem od Wukonga. A to byl můj takový main skin. A Elite Agentka, že jo, byla z Battle Passu. Banán, to je mega dobrý skin, ten mám rád. Tady ten pack jsem si taky kupoval, protože mi přišel cool. Ta, myslím, že to byl pack, že tyhle skiny patří k sobě. Ještě myslím s nějakým třetím. Co dokonce mám celýho zlatýho Brutuse, lol. To ani nevím, že mám celýho zlatýho. To je docela rare, ne? Upřímně nevím, tyjo. Tenhle skin byl taky mega dobrý, proto jsem si ho koupil, taky dobrý furt je, tyjo. A potom k němu ještě přidali, že si můžete vybrat style, takže tenhle skin byl dobrý nákup za mě. Tady máme Galaxyho, jsem strašně rád, že tenhle skin mám, protože si myslím, že je docela dost rare a je k němu strašně dobrý backblink, ještě se dostaneme k backblinkům. A tenhle skin má strašně dobrý backblink, který furt používám. Upřímně ten skin je, vypadá fakt dobře, ale nehraju ho, protože to je prostě klučičí skin. Ta je Ghoul Trooperka, tyjo, to byl dřív OG skin, nebo jakoby je ještě, že jo, protože už je v té hře strašně dlouho, ale dá se normálně koupit v shopu. To je hodně zajímavý skin, jo. Honor Guard, tak ten byl za Honor Mobil, že jo, to je taky docela rare skin, jo. Iconic to samý, ten byl k Samsungu, takže taky docela rare skin. Tady tahle typka, tak ta se mi taky líbila, protože jsem si ji koupil. Tady ta byla v Battle Passu a to je za mě mega dobrá borka. Tak tady to jsou taky docela rare skiny, kurňa, jsem tam nasadil, jo. Ty byly, že jo, v season 3, chapter 1. Tady tenhle skin jsem si taky koupil, nějak v season 3, season 4, chapter 1, ten jsem taky docela dost hrával. Tady máme normální banán, nádherný skin, tyjo. Co pak tady máme dál, tyjo? Ježiš, kámo, tady je tenhle skin. Nevím, jak se ukáže, jak se jmenuje. Goof.
tak jsem si ho koupil, protože mi přišel mega hustácký. Ale pak jsem s ním jednou dal kreativ a řekl jsem si, že už ho nikdy nebudu hrát, protože koukejte, ten skin je úplně tlustý, kámo, s tím se nedá vůbec hrát, protože přes něj nic nevidíte. Tady tahle fotbalistka, tak to byl dřív můj main skin, hrával jsem přesně tuhle modrou, ještě s nějakým backblinkem, tyjo, nepamatuju si, ale pak jsem to hrál s Galaxy backblinkem. Jinak tohle byl můj fakt oblíbený skin, tyjo. Fiddlesticks, tyjo, toho má skoro každý, to je mega cool skin. Iris, tu jsem taky teďkon mainil nedávno, ještě před rokem myslím, tak jsem jí hrával. Tohle týpečka si myslím, že jsem si koupil, nebo byl v Battle Passu, tyjo, teď si nejsem jistý. Ale jestli jsem si ho koupil, tak to bylo z toho důvodu, protože prostě líbí se mi ta jeho struktura, jakoby ta jeho grafika se mi líbí, plus ten kluk jakoby není tak široký, takže se s ním hraje docela dobře. Tady tohle myslím, že jsem dostal jako gift. School Ranger, mega cool skin, proto jsem si ho koupil, ten už mám taky mega dlouho. Co tady máme dál, tyjo? Jako upřímně si myslím, že nemám za stolik skinů jako ostatní youtubeři třeba. A tohle je tak nějak všechno, no. Takže já bych se vrhnul teďko na pickaxy, protože backblinky vám můžu takhle ukázat rychle. Jo, protože že když jste viděli mý skiny, tak víte i jaký mám backblinky, ale takhle pro jistotu to tady přefrčím rychle. Jinak tady to jsou mý oblíbený backblinky a nejradši hraju s tímhle, kámo. Galaxy upřímně se hodí skoro každému skinu. Tady tohle používám noscope, kámo, protože noscopy jsou život, ale bohužel teď nic nepa ve hře, takže to není moc fresh. Vrhneme se na glidery, který mám. Měl bych mít zavin v každý sezóně glider, takže doufám teda, že to tak je a že mám glider z každý sezóny, tyjo. Tenhle jsem glider, tak to je asi jako... Nevím, můj je fakt hodně oblíbený, ten jsem dřív používal fakt hodně. Pak co tady mám ještě za glider, co jsem hodně používal, tady je tenhle, ten jsem se taky koupil, protože má dobrou hudbu. Hodně vyčlený glider, ten se teď nahodím. Pak tady máme takový ten efekt, když padám, to taky takhle rychle přejedu, jo, protože tam není nic zajímavého, si myslím. A co tady máme? Denci, tady tenhle dance mi giftnul Matthew, takže díky Matthew posílám like, kámo. A co máme za denci, jo? Ty bych taky tak nějak přejel asi. Jako nějak rychleji, když tak se mu nějakýho zastavím. Jo, prostě denci, no. Jako kámo, denci mi přijde, že mám fakt strašně moc, kámo. Já vám ukážu, který mám v oblíbených. Jo, tady je to, tenhle, ten mám hodně rád. Protože prostě srdíčko, tyjo, jsem strašně rád, že ho mám, protože ten je ze sezóny 3 a je to podle mě strašně dobrý emote, tyjo. Další emote, co mám rád, je noscope, kámo, to je z chapter 2 sezóny 1, takže už taky jako docela starý. A prostě noscope prostě, takže proto ho mám rád, protože dám noscope, vy co nevíte, ale to asi ví každý. Bohužel není ve hře snipa, no, tak to se dá dělat. Jinak v oblíbených mám noscope samozřejmě, tyjo, tohle už bude hodně... starý. Každopádně Electro Shuffle je můj první emote, co jsem si koupil. Takže Electro Shuffle je můj nejstarší emote. A máme tady ještě wrapy, ty taky nějak rychle předu, protože wrapy nějak moc nepoužívám, nebo nějak moc jako neřeším. A chtěl bych vám ještě ukázat moje combo, který mám nejradši, ano, mám ho tady uložený, tady vidíte moje combo Dodo EU, tady je tenhle glider, tady je tenhle wrap, pickaxe, backblink a tady tenhle skin, to je můj main skin. Každopádně teďkon s minty pickaxou se mi už nehraje moc dobře, jinak minty pickaxe je vlastně taky rare. Schválně napište dolů do komentu, kdo máte minty pickaxe, to mě docela zajímá, ale myslím si, že jí má docela dost lidí. Tohle by bylo asi pro tohle video všechno, já děkuju moc všem, co jste ho dokoukali do konce, točil jsem to jenom hlavně pro vás, protože na Twitchi, když streamu, tak se mě hodně lidí ptá na to, jaký mám skiny a tak, takže tohle je taky informativní videjko. A dolů do komentáře také můžete napsat, jaký video na tomhle kanále byste chtěli příště. Já se s váma loučím pro dnešek a mějte se chlapi, takže zdar, čau, ahoj, posílám lásku, čau.